Hned několik letadel vyslal Gefechtsverband Hogeback proti Rudé armádě v úterý 1. května 1945. Němečtí letci hloubkově útočili především na úsek dálnice u Chotěbuze. Oberfeldwebel byl Franz Gapp, nositel rytířského kříže, útočil v Messerschmittu Me 262 červená 7 mezi 8.24 a 8.56 hodinami. Vzlet i přistání uskutečnil v Ruzini. Feldwebel Ginterparge, další příslušník Kampfgeschwader 6, byl ve vzduchu s Messerschmittem Me 262 červená 12 mezi 10.15 a 11 hodinami, ale nepřistál zpět v Ruzini, nýbrž Žatci. Přesný počet nasazených letadel ale neznáme, neboť v tomto ohledu není německé hlášení natolik podrobné. Luftwaffenkommando 8 pouze uvedlo, že celkově bylo nad Moravou a Saskem nasazeno 72 letadel, z toho 28 bitevních a 12 protitankových. Operovala především kolem tehdejší Moravské Ostravy. Jejich piloti měli zničit 10 tanků. Dnes, 1. května 1945, jsme byli připraveni k boji a měli jsme pod křídly nosiče pro rakety 55 mm. Maximálně jsme mohli zavěsit po 12 raketách R4M pod každé křídlo. Škoda, že jsme je neměli, když jsme byli nasazeni na západní frontě. Večer jsem šel spolu s kapitánem Rudolfem Abrahamčikem, nositelem rytířského kříže a velitelem druhé pelotě Kampfgeschwader 51, nadporučíkem Heinzem Strothmannem a poručíkem Schimmelem do města. Lidé v hostinstvích byli nepřátelští. Poručík Schimmel, který uměl dobře česky, prohlásil, že povstání může vypuknout každou chvíli. Když jsme se vrátili na letiště, zjistili jsme, že máme zakázáno chodit do města. Rozhlas oznámil, že vůdce zemřel v Berlíně a velkoadmirál Karl Dönitz převzal velení. Vzpomínal nadporučík Heinrich Häfner z druhé peruti Kampfgeschwader 51. Letecká hlásná služba Rudé armády zaregistrovala 1. května 1945 po jednom průletu proudových letadel Messerschmitt Me 262 nad pozicemi 28. armády v prostoru Lichtenrade Mariendorf Reichsdorf a 5. gardové armády v prostoru Wittichenau Hoyerswerda Neustadt a dva průlety nad pozicemi 2. polské armády v prostoru Wittichenau. Co se týče rozmístění proudových stíhačů v Čechách, vydal 1. května 1945 major Kurt Cechr, styčný důstojník u Luftgaukommando 8, zprávu o letištích, která jsou vhodná pro operace proudových stíhačů. Kromě ruzinského letiště psal ve zprávě o letišti Žatec, Sáz Ein, které je pro operace připraveno a je plně obsazeno. Ale Gefechtsverband Hogeback na něj dosud nepřesunul ani jedno letadlo. Letiště Žatec 2, Sáz 2, mělo být pro operace připraveno někdy od 10. května 1945. K operacím bylo připraveno také letiště Plzeň Bory, jehož přistávací plocha byla již zvětšena na délku 2 km a šířku 150 metrů. Také na něm se ale zatím žádná proudová letadla nevyskytovala. Letiště ve Vodochodech mělo být dokončeno pro operace proudových letadel někdy kolem 10. května 1945 a letiště Lipčany kolem 15. května 1945. Letiště Lipčany leželo ve východních Čechách mezi vesnicemi Lhota pod Lipčany a Roudnice. Jako nouzové přistávací plochy pro proudová letadla mohla fungovat letiště v Plané u Českých Budějovic, přistávací plocha 1750 na 50 metrů, Kbely, přistávací plocha 1700 na 150 metrů a Harta u Vysokého Mýta, přistávací plocha 1400 na 400 metrů. Špatné počasí na počátku května 1945 silně omezilo letecké operace všech bojujících stran.
Kromě 1. května 1945 byla proudová letadla nasazena ještě 4. května 1945. Například 2. května 1945 byla německá letadla nasazena pouze nad Hanou v prostoru Prostějově. Celkově vzlétlo 52 letadel, z toho 27 bitevních, 18 protitankových a 7 průzkumných. Jejich piloti měli sestřelit jedno stíhací letadlo Rudé armády značky Jakovle, zničit 12 tanků a jedno nákladní vozidlo a účelně zasáhnout, což v německé terminologii znamenalo pravděpodobně zničit, další 3 tanky a 8 nákladních vozidel. Jedno německé bitevní letadlo typu Focke-Wulf FV-190 nouzově přistálo a jedno letadlo stejného typu bylo kompletně odepsáno. Létat v plném rozsahu začalo například letectvo Rudé armády nad Lužicí a Saskem až po poledni 7. května 1945. Ale to již byla německá letadla z Rusyně nasazena proti pražskému povstání a proti jednotkám první divize ruské osvobozenecké armády, o čem se blíže zmíníme v dalším oddílu tohoto povídání. Nadporučík Heinrich Hefner z 2. peroty Kampfgeschwader 51 například vzpomínal, že dnes, to je z 2. května 1945, dorazili technici naší 2. peruty. Přes všechny potíže se jim podařilo dostat se sem na letiště Rozině s veškerým vybavením a přístroji. Všechna naše letadla byla dána do pořádku. Všichni piloti čekali na rozkaz ke vzletu. Žádné ruské nebo americké letadlo se ale nedostalo do dosahu. Na ruzinském letišti v odpoledních či večerních hodinách 2. května 1945 mělo mezipřistání letadlo, v němž cestoval nový říšský ministr zahraničí a zároveň ministr financí hrabě Johann Ludwig Schwerin von Krosigk a diplomaté státní tajemník Andor Henke a legační rada Dietrich von Mirbach. Předpokládali, že do Flensburgu, kde se měli setkat s velkoadmirálem Karlem Dönitzem, by mohli přiletět kolem 7:30 večer. V poledne 3. května 1945 hlásilo Luftwaffen Kommando 8, které nově vzniklo sloučením 8. leteckého sboru a letecké župy 8, že na ruzinském letišti jsou rozmístěny následující jednotky 9. leteckého sboru stíhacího. Štáb a 3. skupina Kampfgeschwader Jagd 6, letové části 1. skupiny Kampfgeschwader Jagd 54, přičemž štáb této eskadry se podle posledních zpráv nacházel na letišti Holzkirchen v Horním Bavorsku, letové části 1. a 3. skupiny Jagdgeschwader 7, přičemž štáb eskadry s pozemními útvary se nacházel na letišti Mildorf v Horním Bavorsku a letové části 1. skupiny Kampfgeschwader 51. Přibližně 30 mužů pozemního personálu této skupiny se přesunovalo na ruzinské letiště. Ovšem podle vzpomínek nadporučíka Hefnera se v té době již na letišti nacházeli. Co se týče nasazení v pátek 4. května 1945, dochovala se 2 kusá hlášení. Potvrzují nasazení 4 letadel Silber, což bylo krycí jméno pro proudový Messerschmitt Me-262, stříbrný, v saském prostoru, které měly průzkumné úkoly. Všechna se vrátila zpět na základnu. Denní svodka 8. leteckého sboru, jemuž byl podřízen na konci války také 9. letecký sbor stíhací s proudovými letadly, potvrzuje nasazení 54 letadel nad Moravou a Saskem, z toho 17 stíhacích letadel. 6 konvenčních stíhacích letadel typu Messerschmitt Bf-109 z 3. skupiny Jagdgeschwader 52 schodilo podvěšené zásobovací pumy obráncům obklíčené Vratislavy. A 4 proudová letadla útočila na vozidla Rudé armády od Berlína na jih,
přičemž zbytek stíhacích letadel startoval pohotovostním letům. Žádné z nasazených letadel nebylo ztraceno. Někteří piloti již v té době operovali z žateckého letiště. Feldwebel Günther Parge z něho vzlétl k útoku na pozemní cíle v Messerschmittu Me-262, trupové číslo 12, 9:33 hodin a přistál na něm o 39 minut později. K žádným bojovým střetům s letadly Rudé armády nedošlo. Ovšem nad ruzínským letištěm se objevili Američané. Je možné, že zaútočili na zbývající tři proudové Messerschmitty, které se vracely z bojového nasazení nad Saskem. Kolem 11:45 útočili piloti 388. stíhací perutě, 365. stíhací skupiny na dopravní prostředky v okolí Kladna, když si všimli tří proudových Messerschmittů, které zřejmě chtěli přistát na ruzínském letišti. Second Lieutenant Arnold G. Serow ve střemhlavém letu zaútočil na nepřátelské letadlo a podařilo se mu ho několikrát zasáhnout. Dokonce i při následném stoupání, když se německý pilot snažil uniknout překrutem. Pilot proudového letadla mu ale nakonec díky vyšší rychlosti unikl. Tři americká stíhací letadla typu Republican P-47 Thunderbolt z Blue Flight zasáhlo ruzinské protiletadlové dělostřelectvo, ale jejich pilotům se podařilo doletět zpět na letiště ve Fritzlaru. Další Američané napadli německá letadla přímo na letišti. First Lieutenant William A. Millen zničil na zemi jedno německé proudové stíhací letadlo a další dvě poškodil. A Second Lieutenant Albert T. Calvatis poškodil dvoumotorové letadlo, jeho typ se nepodařilo určit. Také First Lieutenant J. A. Harrington nárokoval poškození jednoho Heinkluhe 111 na zemi, ale zpravodajští důstojníci mu tento nárok neuznali. Second Lieutenant Serow zřejmě jedno německé letadlo skutečně sestřelil. Odpovídali by tomu vzpomínky Jana Viktorina, jenž zmiňoval, že viděl souboj tří proudových Messerschmittů s americkými stíhačkami. Dvě německá letadla unikla, ale s jedním z nich musel pilot nouzově přistát u Chramostku u Lužce nad Vltavou. Pamětník si sice přesně nepamatoval datum, ovšem popis události odpovídá americkému hlášení. Letadlo neslo trupové znaky B3+ZM, což napovídalo, že se jednalo o původní letadlo z čtvrté perutě Kampfgeschwader Jagd 54. Německý pilot vyvázl nezraněn. Poslední americký útok proti ruzinské základně následoval kolem 1:00 odpoledne 4. května 1945. First Lieutenant Donald K. Ross z 429. stíhací perutě 474. stíhací skupiny při hloubkovém útoku poškodil tři dvoumotorová letadla typu Junkers U-88. Na letištní ploše jich zahlédl více než 20. To byl také zároveň poslední známý americký útok na letiště Ruzině za druhé světové války.